Tak jo, divíte u tohohle videa, já dneska vlastně udělám něco trošku jiného, než dělám normálně. Že vás naučím, jak můžete vlastně změnit název něčeho online. Sice se to bude ukazovat jenom u vás, ale furt je to třeba dobrá věc, kterou můžete vytrolit kamarády nebo něco takového. Tak, já vyhledám třeba i dnes a půjdu na stránku. Tak jak vidíte, tady jsou prostě zprávy, úplně normální. Ale vy můžete použít takovou speciální věc, že když najdete na ten nápis a kliknete Inspect, tak vám tady vlastně vyjede taková věc. Pozor, vám to může vyjet třeba i jako specifický tab, nebo já nevím, na téhle straně, nebo dole. Tak, ale bejt váma, tak bych klikl tady na ty 3 tečky a klikl sem, protože to je podle mě nejlepší místo, kde to můžete mít. A tady, jak vidíte, je ten nápis, jo? Tak na to double kliknete a teď vlastně cokoliv, co tam napíšu, tak se objeví tady, jo? Takže třeba tohle je pokusný text. A teď, když zmáčknu Enter, tak se ho tady změní, jo? Vy si můžete říkat, že jo, to je jako super, ale k čemu mi to je? No, tak ještě můžete inspektovat i image, jo? Tady, jak vidíte, jsem právě resetnul tu stránku, takže už je to zase jiný. Takže to znamená, že vám to ani nezůstane trvalé ani nic, je to takový prank, co můžete dostat na screenshot. Tak já dám nový tab a dám tam třeba obrázky s květinami. Tak jo, nebo rovnou dám images. A tak třeba tady mám květinu hezkou, tak musíte na to right kliknout a musíte kliknout copy image address. Jo? Image address, ne link address, image address. Dobře? Tak kliknete copy image address. Teď si ho tady zkontrolujte, že fakt, jak vidíte, tak vám tady takhle napíše takový link a když se aktivujete, tak vám to ukáže tohle image. Takže tady vidíte, že tady je nějaký link. Inspect. Ale je špatný, protože tady na začátku musí být src rovná se, jo. Pokud tam máte href nebo cokoliv jiného, tak to nedělejte src, protože to říká, hele, ber to z tohodle linku. Takže já tam dám ten svůj a teď jsou tam květiny a tady to right kliknu a květiny zdarma. Tak, takže teď je to květiny zdarma. Takže vidíte, tak super. A vlastně tohle to můžete udělat u čehokoliv, třeba i tady. Máte takový obrázek a pozor, jenom pozor, když po něčem přijedete, tak vám to ukáže na co se to aplikuje. Takže tohle říká, že tohle mluví o celém tomhle, jo, chápete? Takže já tady mám tuhle věc, tak to inspektnu. Tak jo, super, tohle není ono. A máme to tady. li.course.online. Takže tady. A jak vidíte, tak to tady vidíme Course Ears Online. A tady máme prostě tu image a je to tohle. Takže Israel x Hamas, tam můžu zase dát tenhle obrázek, tu image address. Src rovná se. A ty všechno tam nechte, ty uvozovky src, všechno. Tak, teď mám tohle. Tady, pokud to nevidíte hned, tak je možnost, že to budete muset takhle nějak prostě rozklikat a tak. Ale to většinou není potřeba.
Tak jo, tak tady je tohle Call Ears Online. Tak jo. Takže jak vidíte, může to být docela zajímavý a vlastně můžete tady poupravit prakticky cokoliv, já nevím. Tohle je úplně celý, takže to jako možná to dokážete změnit, když to vydáme. Copy image address. Jo. Takže teď nevím, co to bylo za image, takže nevím, jestli to mělo bílý okraj. No nic, dobře, tak jo, tak to je asi ta image s tím kolem, ale nevím, no. Tak jo, to asi bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám líbilo a doufám, že už dokážete takovýhle pranky dát třeba i do svoje kamarády a to.